obyvatelky domu klidného stáří a pečovatelského domu ve Žďáře nad Sázavou tráví svůj volný čas pletením a háčkováním barevných čtverců. Nejen oni, ale i jejich rodinní příslušníci se tak připojili k celosvětovému projektu s názvem Upleť čtverec pro Afriku. Uplést jeden čtverec trvá necelou hodinu a může tak zachránit jeden život. Je to projekt zaměřený na pomoc sirotkům, opuštěným dětem a dětem z AIDS z Jižní Afriky, kterých je tam asi zhruba 1,5 milionu. Cílem projektu je uháčkovat nebo upléct čtverec, který má mít 20x20 cm. Dobrovolníci v Africe dostávají týdně 2,5 tisíce až 5 tisíc čtverců z celého světa. Na jednu deku je třeba 35 kusů. Samotné čtverce pak na místě humanitární pracovníci sešívají a spojují v pestrobarevnou deku, která slouží právě sirotkům a opuštěným dětem. Důvodem sešívání na místě je nízká váha balíku a humanitárním organizacím tak odpadá platba celního poplatku. Více informací o projektu naleznete na www.upletčtverec.wordpress.com.